Zdravím všechny fanoušky mého YouTube kanálu, máme tady další video a dneska to bude vlog z Truck Weeku, což je sraz kamionů, který se koná v panenském Týnci. Je 28. května a dneska tady se mnou jede David, Saša a jako řidič je tady můj táta. Nazdar. Takže doufám, že se těšíte na video a že vy tady v autě se těšíte na sraz. To je hotovka. A asi se s váma loučím, po cestě když tak budou nějaký záběry z cesty a když se s váma loučím a když tak v panenském Týnci. Zatím čau! Jsme v Praze, konečně. A ještě tady nějakých 50 kiláků do panenčáku, takže se vidíme tam. Jsme na benzínce, máme tady malou pauzičku, je to benzína, mají tady takovejhle benzín, což je takový možná OK, ale už teď možná ještě natočím pár kamionů a uzu se až v panenském Týnci, tak je to tím čau. Takže už přijíždíme do panenského Týnce, jedem směr letiště, kde se akce koná a jsme tady teda. Ty tam můžete vidět, jak se kamion řadí na spanilku. Je jich tam opravdu hodně a to je teprve nějaká třetina nebo kolik. To není ani desetina. Jestli jich je 350. Tam ješ... Jo? No.
other days still the same feeling. We're bigger than, stronger than reason. Look another way and try to find your reason. Jumping on the clouds, swinging for the dawn. Už jde Míra. Čau! Hele, policajti! Zádu. Jsme s Manem. Maringo show. Domča, čar. Americký. Počkej. Ty mají hlasitý kolak, se nedej ti kolak. To znám z dálnice. Yeah.
Svědík. Je. Další americké. Ej, ten žlutej. Ej, ten je úplně nádherný, ten žlutej. Jo. Novej dáv? Cože? A furt kam, jo? A tohle skány je krásná. Že jo? Ale už je to jak narazej nám. To je teda klaks. Tenhle. Thank you.
to pouštěli na hudu. Jo, bylo čau. Jo. Třeba tady docela dobře slyšet. Takže dorazili jsme na Trackweek, nevím jak to bude slyšet, strašně tady fouká, tamhle už můžete vidět pár účastníků, tady jsme zaparkovali auto a vydáme se dál, takže pak se vám ozvu.
smoked and drank all night. Acted all alright. Had no need to fight. Tonight, tonight. Fucked and drank all night. Acted all alright. Had no need to fight. Tonight, tonight. Takže my už opouštíme Truck Week, byla to opravdu užitá akce. Já doufám, že se vám tenhle ten kratší vlog líbil. A příště zase čau!